Diváci připravení? 3, 2, 1, start! A můžete pozbuzovat své adepty, své ty. Ohromné je to. No, takže, vážení přátelé, soutěží si jedou. A já bych vás seznámil s tím, koho tu máme. Šťastný Franta Setín. Kubán Danislav Hovězí. Sekula Josef Palacké Mezříčí. Šárovský Vojtěch Brno. A máme. Šárovská Lenka Brno. Celá hodina se přišla na jez. Výborné. Borovičková Lídka Zlín. Polážan Michal Setín. Šimčíkivo Janová. Mikuš Ladislav Setín a Vašku Vojtěch Setín. Celkem 10 soutěžících. A můžete pozbuzovat své favority, své... Kdo se si vsadil, pozbuzujte. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, nula, konec! Vážení, odložte, co jste měli v ruce, odložte. Pití si můžete nechat. Takže, vážení a milí, skončila soutěž pojídání i trnic od firmy z Valasíku. Bylo to, splnilo to vaše očekávání? Takže už tady máme dvou soutěžící a co vy na to? No, tak to je, hlavně to splnilo soutěž. A tady máme třetího soutěžícího, co vy na to? Krátký čas a moment dělá. Jo, ještě, no tak uvidíme, co vám spočítá pohota. Měl jste na to stejně 10 minut. A co víš, Filko? Spokojený. Poděkovat hlavně řezdníkům. Já vím, no, najedl jste se na celou hodinu. Samozřejmě. A Pětka, to je můj favorit. Jak vy jste na to? No, hodně, dobrá svačina. Dobrá svačina, vynikající. A tady je takový černý koní Franta Rybl. Františku, jak se cítíte? Úplně bezvadně. Ano. Co? No, vidíte, no. Je. No, a je to jasné. Takže, a Servíčko, co ty? To je. A řekně obyště. Jo, kuláš je to. Já jsem říkal, nejest. Teď si dejte Tak a co ty, Osničko? Výborné? Okay, výborné to no. Tak doma to nemáš, tak to myslíš zapojet. A Osničko? Pozor, devítka už je tady. Vidím, že ještě chlašeš pivo, jak to je? No, Borovička. Borovička, to je vynikající. Do přírody, doporučuj. Tak a desítka, závěrečná. Jak to vidíš? Chleba a okurek. No chleba a okurek, jo, je to inspirace pro pořadatele do budoucna. Chleba a okurek, no. To si každý má nosit sám. Tak, tady mě řekl organizátor, že to si má každý nosit sám. Takže uvidíme, jak to dopadlo. Vážení a milí, tato desítka se zúčastnila dnešní soutěže Spojídání Trnic. Zaslouží si potlesk. Sekola Josef, Valašské Mezříčí, třetí místo, 7,5 litrní. Zůstaňte tady, jak se můžete popasovat s těma dalšíma. A máme to druhé místo, celkem 9 litrní. Tomáša Michal Setín. Takže Pomážan Michal, 9 litrů nic druhé místo. A už tu máme vítěze. Vítěze, který spořádal 3 litrů nic. A je jí Franta Šťastný, ten vyhrál. Gratulujeme vítězi letošní soutěže Pojídání Trnic. Franta Šťastný, ten vyhrál. Ale vážení, já si myslím,